Máte už dost toho, že vás slunce neustále oslepuje, když chcete venku něco podnikat? Při řízení skoro nic nevidíte a kvůli odrazu světla stále mhouříte očima a špatně vidíte? Obyčejné sluneční brýle dělají okolí většinou ještě o něco tmavší, oslnivou záři ale vůbec neodstraní. Už toho bylo dost. Představujeme vám polarizované sluneční brýle Polaroid HD, se kterými se na svět budete dívat úplně jinak. Zůstaňte s námi a dozvíte se, v čem se liší Polaroid HD z Diamond Vision technologií od všedních slunečních brýlí. Přidejte se k nám na výlet na báječné havajské ostrovy společně s Polaroid HD. Aloha! Představíme vám novou jedinečnou možnost, se kterou můžete vidět lépe. Se kterou se může stát svět kolem vás ještě více okouzlující. Doprovoďte i vy Jeffa Marka a Kingu Phillips na nádherné Maui. Řeknu vám, proč patří Polaroid HD mezi ty nejlepší sluneční brýle, které jsou nyní konečně dostupné i pro vás. Neblokují barvy, ale pouze zmírní paprsky slunečního světla a tak mě nic neoslňuje. Všechno je jasné, všechno vidím jasně, je to fantastické. Zdravím, jsem Kinga Phillips. Zdravím, jsem Jeff Mark. Vítám vás na Havaji, na okouzlujícím Maui. Nyní vám představíme, jaký je křišťálově čistý výhled z Polaroid HD. Ukážeme vám, jak vám mohou jedinečné a módní Polaroid poskytnout ochranu. Navíc můžete sledovat, jak s vestavěnou magnetickou přeskou můžete Polaroid sluneční brýle jednoduše připevnit například k oblečení. O lepších slunečních brýlích jste nemohli ani snít. Jsme na Havaji u jezera Koi. Natočme kamerou sem. Podívejte se tam a řekněte, co vidíte. Vůbec nic, že? Tak dobře, dáme před kameru obyčejné sluneční brýle. Co vidíte teď? Je to lepší? Ne, není. Jsou tmavé, lesknou se a oslňují. Nyní vyzkoušíme totéž s polarizovanými slunečními brýlemi Polaroid HD. Vidíte téměř na dno vody. Dokonce jsou vidět i ryby. Polarizované sluneční brýle Polaroid HD splňují ty nejvyšší očekávání. Žádné oslepující světlo, pouze jasný výhled, kontrast a nádherné barvy. To je neuvěřitelné, vidím i ryby pod vodou, kterých bych si bez Polaroid nejspíš ani nevšiml. Rodiče je budou také milovat, jelikož mohou tak v bazénu dávat větší pozor na své děti. S polarizovanými brýlemi Polaroid HD můžete na svět hledět na zcela jiné úrovni. Sluneční záře na Havaji je velmi silná. Bez opalovacích krémů bolestnému spálení neunikne. Ale co na to vaše oči? Je důležité chránit si oči před velkou sluneční září. Představte si, že se na vás sluneční paprsky valí jako tento vodopád a vaše oči jsou v tomto případě jako tato křehká květina. Sluneční paprsky se totiž v podobné síle stýkají s retinou a zatěžují tak naše oči. Mohou způsobit únavu, bolest hlavy nebo zhoršovat náš zrak. Polaroid HD se chovají jako filtr, blokují škodlivé paprsky slunce, můžeme říci, že odlehčují světlo, aby bylo více homogenní a tím bezpečnější pro naše oči. Není moc dobrý nápad řídit bez slunečních brýlí za takových podmínek. Kapota auta, povrch silnice a skla protijedoucích aut zesilují světlo, které se jako vlny odráží do všech stran. Pokud se tyto vlny odrážejí z hladkého povrchu, jako je silnice nebo kapota, mohou se stát koncentrovanější a tím oslepují, kvůli čemu vás mohou bolet oči nebo hlava. Nasadím si obyčejné sluneční brýle. No, první věc, které si všímám, že se stalo vše tmavší, překrásné pestré barvy krajiny jsou fuč. Dále zjišťuji, že mě tyto brýle neochrání od oslepující jasné záře okolí. Dobře, a teď si na sebe vezmu své Polaroid HD. Rozdíl je ihned patrný. Sluneční brýle Polaroid neučiní okolí tmavé. Mají optimální vyvinutí, skla jsou polarizované, takže filtrují světlo. Při nošení můžete vidět silnici naprosto jasně. Už žádná oslepující záře. Jste připraveni na čistý výhled? Jsou tu Polaroid. Originální polarizované sluneční brýle Polaroid HD vám díky technologii Diamond Vision poskytnou optimální jasný výhled, barvy a kontrast. Navíc eliminují oslepující záři. Filtrují škodlivé sluneční UV paprsky a zároveň chrání vaše oči a taky citlivou pokožku kolem nich. Pomocí vestavěné magnetické přesky můžete originální polarizované sluneční brýle Polaroid HD nosit v bezpečí vždy u sebe. Navíc jsou Polaroid HD brýle odolné i proti rozbití a škrábancům.